Poplach? Bez paniky, všechno je pod kontrolou. Toho pletení na chvíli nechám. Babička už spěchá na pomoc. Poplach? Zrovna teď? Nestihl jsem dostavit věž. Dobrá, vrátím se k tomu později. Teď mám na práci důležitější věci. Běžím! Poplach? Nečekaný. Dort dodělám později, nebo upeču nový. To je jedno. Je čas, čekají na mě. Pospěšte se, no tak všichni. Potřebuji hodně pomoc. Ticho, Jess, neplač, babička už je tady. Mám hlad. Kéž bych si teďka mohla dát něco dobrýho. Vydala jsem spoustu energie na namalování tohohle obrázku. Potřebuji doplnit. To je nejlepší jídlo, udělám to. Moje milovaná vnučka. Těstoviny? Nemám tušení, co to je? Nejdřív musíme vařit špagety. Dobrá, prostě budu opakovat po ostatních. Něco z toho vzejde. Asi ten provázek nebudu potřebovat. Myslím, že bych ho radši měl sundat. A teď všechno vložíme do vařící vody. Sakra, nevědou se do hrnce. Budu to muset ohnout. Nevěděl jsem, že je to tak těžký. Podívej se na babičku tedy. Ona ví, jak se vaří špagety. Vložíme je do vody, počkáme, až se nahřeje a voilà. Do hrnce se všechno vejde. Povedlo se to prostě báječně. To myslíte vážně? Vůbec to nepadá jako těstoviny. Profesionálové vaří jinak. Máte se do mě co učit? Tak, pravé těstoviny si musíte vyrobit sami. Na to budu potřebovat mouku a vejce. Mal bych vzpomněla. Nezapomeňte přidat rostlinný olej a sůl. A teď se to musí pořádně promíchat. To se mi líbí, je to tak uvolňující. A je to, těsto je hotový. Je čas ho rozválet. Vyžaduje to trochu úsilí, ale to nevadí, je to zvládnu. Pro perfektní jídlo jsem ochotná udělat cokoliv. Tak, těstoviny jsou hotové. A teď je uvaříme. Většina práce už je hotová. Teď se budu věnovat mořským plodům. Jsem si jistá, že si Jess to těstoviny zamiluje. Vezmu velké čerstvé krevety, oloupuji a osmažím na másle. Poslední věc a je hotová. Bellissimo. Co to sakra je? Nejlepší na těstovinách je sýr. Co to děláš tedy? Snažím se dostat ven. Přilepili se. Sakra, nejde to. Dobrá, budu to muset vzdát. Musím najít jinou variantu. Mám to. Vezmu na to žvíkačky. Budeme dělat, jakože to jsou sladké těstoviny. Ozdobím je želé a čokoládovou polevou. Super. Sám bych jen odmítnul. To je originální. Dobrá práce tedy. Tak, podíváme se, co pak tu máme. Krevetka. Rada bych ji ochutnala, vypadá dobře. A taky docela hezky voní. Je to docela dobrý. Ujde to, když máš opravdu hlad, ale víc už nechci. Radši se pohlednu po něčem jiném. Zdá se, že je to hodně síra, to se mi líbí. Ale makarony jsou slepené. I když tam jsou taky pusy. Můžu se to dát celé rovnou do pusy. A co je tohle? Vypadá to zajímavě. Vůbec to nepadá jako těstoviny. Jsou to žvejky. Super, je to vynikající a klidně bych jedla od rána do večera. Chutnají božsky. Vítěz je jasný, sladké těstoviny. Jo, povedlo se. Začínám tomu přicházet na chuť. Trocha trpělivosti tedy. Další pokrm už je na obrázku. Hot dog, to je snadný. Hej, co to děláte? Ty párky se musí smažit? Tedy hlupáčku, syrové párky jíst nemůžeš. Vypadá to, že tak budu muset hrát podle těchto pravidel. Vezmu si olej, jestli vám to nevadí. A k čemu je tohle, nechápu. Nepotřebuju to. Prostě naliju všechny olej na pánev a je to. A teď zapnu nejvyšší výkon. Obávám se, že tohle nic dobrého nebude. No a je to. Olej rozehřátý, je čas na smažení. Ne, nedělej to tedy. A to proč jako? A já už vím. Proč se to neřekla dřív? Udělejte něco, nebo se popálíme. A je to, pane, jsem se zbavil. Je to skutečná věc na zabíjení. Za co, babi? Příště se zeptej, než něco uděláš. To je vůně. Dokonale osmažené. Je čas poslat ten párek rovnou do housky. A teď přidáme hořčici a je to. Vypadá to perfektně. Tedy, co zase děláš? Rozhodl jsem se osmahnout ten párek plynovým hořákem. Tohle se vážně dobrý, že? Podívejte, jak je to kruka křupavá. Úžasný. Zase si děláte, co chcete. Kdo vás pustil do kuchyně? To fakt nechápu. Nezapomeňte, že vše musíte dělat sami. Nemůžete použít žádný polotovary. Začnu tím, že si udělám těsto. Je to jednoduché. Mouka, vejce a mléko. Podívejte se, jak se to hezky promíchalo. Super, tak jak to má být. Teď vezmu párky a sýr a navléknu je na špejle. Perfektní. Už se mi to líbí. Naliju olej nasmažený do malého hrnce a budu v něm smažit párky v rohlíku. Už to moc nezbývá. Omotám párky a sýr do těsta a obalím to do chipsu. Udělá to křupavou kurčičku. Namočím to do oleje a počkám, až se ten hot dog usmaží. Hotovo! Dívejte a záviďte. Nakonec přidám omáčky, kečup a hořčici. To je perfektní. Kate je skutečný mistr. Nenechme se rozptylovat, ještě jsem neskončil. Musím na to nalít víc omáček, aby to bylo hezky šťavnatý. To už je jiná věc. Je mi líto, ale nemyslím si. Vybírat budu já. Tak, co to bude tentokrát? Pane bože, to je hnus. Nechci si s tím špinit ruce. A tohle je docela dobrý. Uvidíme, jestli to bude chutnat stejně. V pohodě, ale tam máš moc těsta a málo náplně. Zbývá poslední varianta. To je ale kurčička. To se mi líbí. Je to fakt výborný. Gratuluju, to je to nejlepší, co jsem kdy ochutnala. Hurá, že se můj pokrm zamilovala. Nechápu, na co nám bude tolik ovoce a zeleniny. Je to jednoduché tady. Budeš dělat koktejl. Jděte do toho, jídla je na stole dost. Jsem si jistá, že zase budu nejlepší. To se ještě uvidí. Jednou už jsem vyhrál, je čas to zopakovat. Budu potřebovat sladkosti, co tu jsou. Jessie mě odolá, uvidíte. Čokoládové sušenky, želé, bonbony, co může být lepšího? A přidáme ještě všechny druhy limonád, které mě napadnou. A bude se sladká bomba. Tak kde je tlačítko? Je čas to všechno rozmixovat. Jdem na to. Nejsem si jistá, jestli je bezpečné jíst tolik sladkého najednou. Půjdu jinou cestou a udělám něco opravdu zdravého. Budu potřebovat zeleninu, co nejvíc zeleniny. Zelenina. Ta cibule tak hezky voní. Páni, a ty okurky jsou tak křupavé. Málem bych vzpomněla na rajčata. Dodávají sladké chuti. Všechno nasypu do mísy mixéru, perfektní. A přidám trochu zelení nakonec. Stačí jeden doušek, ať se po tomhle koktejlu hnedka povzbudí. Uvidíte, že jí to dodá sílu na dlouho. To je nechutný. No. Bojím se představit se chuť tohohle nápoje. Setuju se na jazz a udělám něco výborného. Vezmu si meloun, ten bude základem všeho. Odříznu vršek a vezmu mixér. Ten je tak výkonný, super. A teď udělám náplň. K tomu se mi hodí jiné druhy ovoce. No, moc toho už nezbývá. Potřebuju kokosové mléko. Tak, to je perfektní. Dám tam brčka a může se ochutnávat. Líbí se vám to? Jess, všechno je hotové. Je čas si vybrat. Dejte mi moje koktejly. Páni, jsou tak různé. Vůbec nejsou podobné. Co v tom asi je? Nevypadá to moc dobře. Fuj, to je nechutný a moc sladký. Nechutná mi to. A tahle Kejda mi děsí. Má nějakou nezdravou barvu. Fuj, proč jsem to ochutnávala? Mám se pozvracela. Poslední koktejl vypadá velmi pěkně. Zejména na pozadí ostatních. Páni, je to moje jméno, to je milé. A chutná to úžasně. Autor tohoto nápoje vyhrává. Chci ještě. Zase já, pěkný. Čím začneme? Začnete pizzou. Doufám, že víte, jak se dělá. Dobrá volba. Já jsem dlouho pracovala v italské restauraci. takže umím udělat skvělou pizzu. To budete koukat. Hlavní je těsto správně propracovat. Jen se podívejte na tu krásu. Těsto. Chuť pici je v omáčce. A jasně, že nesmíme zapomenout na sýr. Hodně ho nastrouháme na vrch. A až se to všechno upeče, tak to bude tak dobrý. Propracovat těsto? A proč, když si můžu vzít hotový? Nakrájíme klobásu. Nakrájíme sýr. Dáme to na vrch. A pizza je hotová. Tadám! Souhlasím s babičkou. Omáčka je velmi důležitá. Ale bude mnohem lepší, když si udělám svojí. Podívejte se, jak hodně vypadá moje račetová omáčka. A hlavně je to všechno přírodní a bez konzervantů. Právě jsem přišla na to, jak udělat omáčku. Radši to můžu jednoduše rozmixovat v mixéru. Snadný. Zapneme to. A já úplně zapomněla na víčko. Ale za toto omáčko už vlítla na pizzu. Takže už je skoro hotová. Moje taky. Zbývá ji už jen upéct. A nesmím zapomenout na ozdobení. Pak už to stačí upéct. Tak, hotovo. Zbývají poslední úpravy. Dáme tam klobásku, zeleň a můžeme si pochutnat. Podívejte se, jak vypadá skutečná pizza. A jak voní. To jsem od sebe nečekala. Kate, je čas na ochutnávku. Konečně se pořádně najím. Co to sakra je? Proč jsou tak velké kusy klobásy? Ne, tak tohle fakt nechci ochutnávat. Fuj. Pizza na druhé straně vypadá mnohem líp. Podívejte se, jak se ten sýr rozplývá. Dobrá, dost hřičí, je často ochutnat. To je tak vynikající. A zbývá už jen poslední ochutnávka. To je taky moc dobrá. A i domácí výroby. Ani nevím, jakou si vybrat. Dobrá, co si namlouvám. Pizza šéfova Betty byla ta nejúžasnější. Ani jsem o tom nepochybovala. Říkala jsem na začátku, že tady všechny porazím. Co budeme dělat tentokrát? Chci výborné palačinky, dokonalý desert. Snadno. Betty, sleduj a uč se. Já? To by se koukejte a učte se od mistra. Ne, musí se učit ode mě. Já jsem starší. A na mě se zapomněli. Ach jo, zase jsem zůstala v pozadí. Podíváme se, kdo je lepší. Podíváme. Já s mlíkem budu mnohem opatrnější. To je síla. Zajímavý, můžu taky udělat? Oj, ne, nepovedlo se. Sledujte, jak se musí rozbíjet vejce. Dělám to jako opravdu ninja. No a co? A já jako opravdový bojovník. Ne, zmrzačit se fakt nehodlám. Můžu prostě použít misku. Nějak takhle. Zdá se mi, že se to s tou moukou přehnala. Moje těsto je stejně lepší. A míchat ho budu pomocí speciální věcičky. Ježiš. čemu ti vlastně jsou ruce? Taky potřebuju mouku. Jej, trochu jsem se posypala. A míchat to budu rukou. Jo, rukama to je fakt skvělý. Docela mi to jde. A já už mám skoro všechno hotový. To je ale zlatá kurčička. Bude se oblizovat až za ušima. To je nuda. Jakou mají ty palačinky nezajímavou barvu? Já je udělám barevnějšími. Trochu to prohrkám. A nádherná modrá barva je tady. A vaše taky mají nudný tvar. Mnohem zabavnější bude udělat palačinku jako obličejček Huggy Wuggy. Podívejte, jak je sympatický. To je hrozný. Mně se i moje palačinky moc líbí. Jen na ně musím dát jevorový sirup a trochu másla. Vypadá to mnohem líp, než nějaký výmysl šéfkuchaře. Já jsem tak unavená. Páni, ostatní to skoro mají hotové. A betejny palačinky jsou taky moc pěkný. Musím si pospíšit. Myslím, že hlavně není, jak vypadají. Kate, ujišťuji tě, že moje palačinky jsou ty nejlepší. Vnučko, všechno máme hotové. Jess, ty si říkal, že ty palačinky budou nejlepší? Jsi si fakt jistá? Vypadá to dost nechutně. Je spálená. Ne, to jíst fakt nebudu. Ale tyhle palačinky vypadají opravdu skvěle. To je vůně. Ochutnám. Ty jsou tak dobrý. O takových jsem přesně snila. A co pak je tohle za nádheru? Bod za originalitu. To je Huggy Wuggy. Fakt jak originál. Tahle palačinka je taky moc dobrá. Nevím, která z nich by měla vyhrát. No dobrá, ať to tenkrát bude babička, kdo vyhrává. Udělal se opravdu dobré palačinky. Jo, říkala jsem vám, že jsem mistr v přípravě palačinek. A ty jsi mi nevěřila, Betty. Tentokrát chci velký a chutný sendvič. Když sendvič, tak sendvič. Hlavně je tam dát do zeleniny. Tak to bude zdravější. Vezmeme rajčátko, cibulku a všechny tyhle vitamíny půjdou mé vnučce do pusinky. A toasty už jsou hotové. To znamená, že tvůj sendvič je skoro hotový, vnučko. Dáme tam omáčku, salátek, rajčátka, cibuli a taky sýr. Myslím, že se to povedlo skvěle. Zelenina, kdo by ji chtěl, to je nudný. Čokoláda, to je něco jiného. A nesmíme zapomenout na marshmallows. A místo nechutného salátu můžeme použít sladké želé. To je parádní. Myslím, že Kate se nebude souhlasit, když řeknu, že čokoláda marshmallow není nikdy dost. Myslím, že z toho vykubal docela originální sendvič. Souhlasím s tebou, Jess. Jen sendvič, to je opravdu nuda. Ukážu vám, co to znamená opravdu skvělý sendvič. Můj sendvič bude s vejcem zeleninou, omáčkou a ještě bude moc velký. Jen se podívejte na to monstrum. Je to sendvič beránek. Kej, to bude určitě moc chutnat. Všechny vypadají velmi lákavě. Ani nevím, který se vybrat. Myslím, že začnu tím prostředním. Je to docela dobrý. Ale proč je tam tolik cibule? Nemůžu ji vystát. Fuj. Přibíjí chuť všeho ostatního. Ale vždyť on je moc zdravý, vnučko. A co je tohle? Nemám ráda krevety. A olivy taky ne. A je to taky opět celá hromada cibule. A všechny věci vůbec nemůže vystát. Fuj. Z tohohle všechno budu jíst jenom šunku a sýr. No, musím si to udělat sama. A ještě z toho je moc nudný sendvič. Jess, já jsem na tebe spoléhala. Co? Nemůžu věřit, že ho vyhodila. Tenhle sendvič vypadá parádně. Jo, Jess, já prostě miluju čokoládu. Ten je báječný. Je to tak lahodný. A místo rudného listu salátu parádní želé. Jess, gratuluju, tentokrát si vyhrála ty. Jo, konečně, úžasný. Super, super, super. Sledujte Multi DO Challenge, aby se nepropásli stejně zrušující videa. S námi je to vždycky zábava. Takže zase neviděnou, ahoj.